Já vás všechny moc zdravím, vítám vás v dnešním videu a dneska to bude Q&A. Popravdě ty otázky jsou trošku starší, protože já když jsem byla asi před 14 dny cca na natáčení, jo dneska to je přesně 14 dnů, když jsem měla natáčení, to jste viděli ve vlogu, ve vlozích je všechno zaznamenané. Bylo tam strašně dlouhý čekání, prostě to je klasika. Přišla jsem tam a pak jsem třeba jako 4 hodiny měla jenom jako sedět na místě. Prostě všem bylo jedno, co tam dělám. Takže jsem si řekla, že zkusím napsat na Instagram, jestli nemáte nějaký otázky, že bych na ně odpověděla. Ale já jsem na to pak zapomněla. Prostě jsem to vypustila, že jsem tam něco takového dala a pak už jsem na to nikdy neodpověděla. Takže mi bylo líto, že jako ty otázky tam visely a nebylo na ně zodpovězeno, tak jsem si řekla, že bych mohla to takhle využít jako Q&A, jako video. Mě štve tady tohle. Tak, paráda. Úplně první otázka, šla bys do Lakehouse? Ne. No já nevím, to je strašně těžký. Asi ne. Jako na jednu stranu já si uvědomuji, kolik sledovanosti ty lidi získají, i když jako ta třetí série, jako kdo na to kouká. Asi ne, protože nechci být jakoby ta z Lakehouse a nechci mít takovou tu jako vlnu fejmu, která pak zase spadne, nebo myslím si, že spadne. Jako koho zajímá, co dělá Maruška teďko. Protože mě jako ty lidi fakt nezajímají, protože mám pocit, že oni nic jiného tak nějak jako neumějí. Nebo jako nenašla jsem ten hlubší důvod, proč je sledovat dál, než když prostě o nich mluvila celá republika. Takže jako nechci tuhletu jako formu rychlého fejmu, že prostě jako vžum a potom jako spadnete a nikdo o vás neví. Takže a zároveň já bych se tam s těma lidma nesnesla. Jako takový ty uměle vytvořený fajty, na to já totálně nejsem. Já bych s tou produkcí asi úplně nespolupracovala, protože mě vadí fajty. Ráda bych si asi vyzkoušela, jaký to je být jako na takovémhle místě, všude kamery. Jakože by to bylo asi fajn vystoupení z komfortní zóny, ale nelíbí se mi koncept Lakehouse. To, jak je to udělaný, je to udělaný tak, aby to sledovali malí děti, ale na druhou stranu je to 18+, protože se tam chlastá, nebo 15+, nevím. Kdyby to mělo na starosti někdo jiný a bylo to udělaný profesionálně, tak by mi to asi nevadilo, ale tím, jak oni se strašně snaží, aby to bylo sledovaný, tak mi to vadí. Ty lidi, co tam jsou v tom, já bych se s nima nerozuměla. Podle mě nejsou moc chytrý, no. Jako podívejte se na look tomu, jako ten podle mě nepatří k těm inteligentnějším lidem. Ale jako čísla asi dobrý, ale jak říkám, je to rychlej fame. Chtěla bych si bydlet s přítelem. Takhle, mě to asi vyhovuje, jak to máme s Janem. S tím, že jako když chceme jako spolu bejt, trávit spolu noc, tak prostě u sebe spíme, protože on má ten svůj byt, takže to znamená, že já tam můžu kdykoliv přespat. Ale zároveň, já když tam právě že jsem, tak my jsme oba tak strašně neproduktivní, jako až to bolí. Ono tím, jak jako je to garzonka a on tam má prostě jako jenom svůj pracovní stůl, ani žádný jiný stůl tam není, tak já tam automaticky strávím celou dobu, co tam jsem, tak jsem prostě v posteli. Jako pak tam strávím 2-3 dny a říkám si, kam jsem ty dny dala, jako. Ale těžko říct, třeba ne a třeba bychom oba právě že povolili z nějaký svojí produktivní hladiny. A jako to bych nechtěla. Protože takhle, jak žiju takhle sama nebo jako s kamarádama, ale mám tady ten svůj pokoj, kam mi nikdo nechodí, tak tady mám takovou tu svůj pracovní flow, že mě tady nikdo neruší, já mám svůj režim, jak pracovní, školní, všechno. Mě strašně vyhovuje ta moje solo rutina, kterou tady mám. A s tím Janem, já nevím, prostě jako když bychom spolu bydleli, tak si nemyslím, že bych si jako jen tak šla zacvičit, nebo šla prostě 4 hodiny stříhat video, protože by mě to nebavilo, když by tam jako byl ten člověk, se kterým bych se mnohem radši povídala nebo cokoliv. Takže nevím, jak to bude v budoucnu. V budoucnu asi jako spolu budeme bydlet, že jo, někdy. Ale momentálně mi to vyhovuje, tak jak to je. Kolik ti je? 23 let. Řídíš? Jestli jo, řídíš aktivně? Řídím, řidičák mám, ale v Praze jako se to nedá. No. Několikrát jsem v Praze řídila, jako by když mi auto někdo půjčil. To znamená jako většinou rodiče, ale jinak jako auto tady svoje nemám, protože nemám auto. Jinak řídila jsem tady na skutru. Já nevím, já i kdybych auto si koupila, což teda jako momentálně nemám plat na to, abych živila jako sebe a ještě auto. Jako auto je pomalu jako dítě, jo, protože to musíte krmit, musíte tomu platit pojištění a tak. Prostě úplně jako dítě. Takže ačkoliv řízení miluju, já patřím jako k tomu typu člověka, který řízení bere jako terapii. Asi měsíc zpátky bylo potřeba dovést auto z bodu A do bodu B a jako ta trasa byla asi 150 km. A nikomu se jako do toho nechtělo, jo, z mojí rodiny. A já jsem prostě jako já to dojedu. Já jsem prostě strašně chtěla, protože já si pustím písničky. Prostě jedu si, občas jako pozoruju krajinu, takže zatím takhle, no. Ale jako nic to nemění na tom, že řízení je úplně... Oh. Co plánuješ po bakaláři? Jak jistě víte, protože teď nevychází nic jiného než bakalářka, bakalářka, bakalářka.
tak dodělávám teďka bakaláře. A potom bych chtěla na magistra, ale já nevím kam. Já jsem si trošku odvážně dala přihlášku na žurnalistiku, protože do toho mě trošku uvrtal, nebo ne uvrtal, on mi to nadhodil, jako a nechceš zkusit žurnalistiku u nás, protože mám studuje na FSV, jako Fakulta sociálních věd. A já jsem se koukala na ty předměty s tím, že je to hodně audiovizuální, což je to, co dělám, tak jsem si řekla, tak jo, tak já to zkusím. Potom klasika, nechám si i to, co jsem studovala v bakaláři, což je mezinárodní obchod na FMV, že? A pak ještě přemýšlím, že zkusím na naší škole i třetí fakultu, podniku hospodářskou, která je to vlastně jako čistý business de facto, jakoby řízení podniku, řízení lidí, management, strategie. Takhle, když jsem šla na mezinárodní vztahy, tak jsem tam šla z toho důvodu, že jsem vůbec netušila, což jestli mě sledujete už jako pár let, tak víte, že já jsem z toho byla úplně v háji, protože jsem nevěděla, jakou školu chci studovat, ale věděla jsem, že ta, co, na který jsem, takže mi to jako nic moc nedává. Takže uvidíme. Nechávám si otevřený všechny tři cesty momentálně a uvidíme, co ukážou přijímačky. Ty a návykové látky, alkohol a cigarety. No, já cigarety teda nesnáším. Měla jsem éru, nebo ne éru. Takhle, když mi bylo nějakých jako 16, tak se mi strašně líbilo, když někdo kouří. A pak jsem to zkusila i já. To je to poprvé, co tady mluvím o cigaretách. Ale pak jsem to zkusila i já a mě z toho bylo strašně blbě. Já jsem se z toho poblila. Prostě úplně regulárně, já jsem se zkusila prostě si vykouřit cigaretu. Pak jsem jí típla a já jsem fakt jako, já jsem blila. Už jsem neměla ani co zvracet, ale furt mi bylo strašně blbě. Takže to jsem si řekla, že asi cigarety nejsou úplně jako moje správná cesta. Ale i tak, jako pak jsem vlastně chodila i s člověkem, co kouřil a prostě jak jako jsem, i teďkom jsem s lidma, co kouřil. Dřív mi to nevadilo, ale teďkom jako nechci zbytečně i tak jako bejt v okolí lidí, co kouří, protože jako to je úplně nejvíc k ničemu, že jo. Když toho ani nic nemáte a ještě to jako vdechujete do sebe. Nevadí mi, když lidi kouří, to je jako naprosto jejich věc. Já nějak jako nemám vůbec potřebu. Nejenže potřebu, jako mi to je vložně špatně. Jsem ráda, že se mi to jako vyhnulo. Že jsem se nebavila s lidma, který by chodili každý den kouřit a tím pádem jsem se to nenaučila. Ale tím, že já jsem neměla kamarády v tomhle věku moc, tak mě neměl kdo naučit kouřit. A alkohol, ten mi nevadí. Ten mi nevadí, ale nemám moc ráda ten stav jako naprostý opilosti. Znám ty své úrovně, vím, kdy přestat, což sama považuji za jako jeden svých životních accomplishmentů, že vím, kde mám ty svoje hranice a kombinuju to hodně s vodou, takže pak nemývám ani kocoviny. Ani nepiju jako každý týden, spíš je to třeba jako jednou za tři týdny, zvlášť teďkom, jako já nevím, kdy jsem naposledy pila. Teďkom, jak píšu tu bakalářku, to je třeba jako měsíc zpátky. Kdybys mohla vypíchnout jednu seberozvojovou radu, co by to bylo? Jak asi víte, tak já mám k sebe rozvoji dost takový jako kritický postoj. Seberozvoj je krásný, ale vadí mi, když to někdo zneužívá. Prostě takový ty šarlatáni, který prostě jim 25 a napíšou knížku, jak jsem se naučil žít. Ještě to je psaný takovým tím stylem. Já vím, že to dokážeš. Vidíte, že to funguje? Ne, to mi vyloženě vadí. Mimo tohleto, tak myslím si, že co je zároveň seberozvoj, ale zároveň to není žádný šarlatánství, tak je organizace času. To nejen jako přítomnosti, ale i budoucnosti. Protože když to máte jenom v hlavě, tak jako jo, víte o tom, ale je to tam v takovém jako chaosu. Zatímco když to hodíte na ten papír, tak to vlastně jako vidíte už i před sebou, nejenom v sobě, ale vidíte to před sebou a už je to jako něco trošku hmotného. Takže to je úplně super, jako napsat si svoje cíle. A pak ta druhá věc, rozvrhnout si den, jako třeba co chci přes ten den udělat, co chci udělat za týden a tak. A myslím si, že vám to tak jako vyčistí v hlavě priority. Mluvíš prostě. No, jako mluvím, no. Ale to je tím studentským bytem prostě. Tady, jak jste vlastně pořád s nějakýma mladýma lidma, že jo? Bydlím s třema dalšíma lidma, kteří jsou ve stejném věku jako já. Jako všichni mluvíme prostě. Ale jako umím to ovládat, jo? Že tím, jak se pohybuju jako v různých vrstvách nebo v různých kruzích, že tady jako mám ten svůj studentský byt, potom jako svůj domov, potom práce, tak jsem se tohohle z toho bála, aby mi jako někde něco neuteklo. Taky mi teda uteklo, ale už to teda jako umím nějak korigovat. Nevím, jako jdete, ukopnete si malíček a neřeknete jako do prkna, ale řeknete jako do prd. A nebo tady, my tady máme podle mě takovou úplně specifickou věc. Nebo jako ono je to docela častý slovo. Tady na bytě je prostě takový jedno specifický slovo. Já ho tady nemůžu říkat, jo, ale je to jako pí něco,
ovina. A to je úplně strašný, to jako to používají tady úplně všichni, úplně na všechno. A to je prostě jako jdete, nevím, máte v ruce flašku a hledáte víčko, tak se zeptáte, nevíš, kde je ta na od tohohle. Já nevím, jak to vzniklo, nevím, kdo to přines, ale používají to úplně všichni na všechno. A jednou to použil teda i můj zubař, takže to je asi v pohodě. Chtěl říct rouška, jo, a řekl místo toho tu. Jak zvládáš stresové situace? Asi dýchání. Dýchání dělá hrozně moc. A potom mám takovej trik. Já nevím, jak se tomu říká, moment, já to najdu. Valsalův manévr. To je úplně jako skvělý trik, jo. Že když máte prostě vyloženě takový ty prvky nervozity, že vám jako buší srdce, studený ruce, je vám blbě a tak, tak vlastně uděláte to, že si zacpete pusu, zacpete si nos a budete se snažit vydechnout. Takže tím pádem vám se začne naplňovat vzduch v břiše. Stačí třeba jako, nevím, 3 vteřiny, jo, být takhle. Potom to jako pustíte, nadechnete se a fakt vás to uklidí. Mě fakt jako třeba bušilo srdce, když jsem včera řešila něco v práci, tak fakt jako a tak jsem to udělala a najednou to srdce začalo mít úplně normální rytmus. Skvělá věc. Valsalův manévr. A jinak asi se tak nějak jako snažit si uvědomit, že o nic nejde, ať jde o cokoliv, tak přece jenom to naše tělo vysílá signály, že se, víte co, jak prostě člověk to má z prehistorie svého původu, že když jste nervózní, tak si to tělo myslí, že po vás někdo jde, nebo jako, že umřete. Tak se snažit uvědomit, jako, o co jde, proč se mi tohle děje, a že to vlastně nemusí sedít, že se mi jako nic hroznýho nestane. Takže tak, jako kolikrát uvědomění si hodně pomůže. Pak jako to prodechávání, pak ten manévr, a nebo se nadechat čerstvýho vzduchu, když třeba jsem někde vevnitř. Že to jsou všechno takové ty drobnosti, které mi asi tak nějak pomáhají. Natočíš další video o Law of Attraction. Mám to v plánu, protože zase jsem se na Law of Attraction docela dala, zase mě to začalo bavit, zajímat a tak. A už zase, jako za tu krátkou dobu, co tak nějak jako jsem zase do toho zaangažovaná, tak už se mi zase začaly dít věci, které to potvrzují, to pravidlo. Takže mám zase opět spoustu věcí, který bych chtěla takhle jako říct a potvrdit a zazdílet. Takže určitě něco takového plánuju. A poslední otázka. Proč vlastně natáčíš na YouTube? To je skvělá otázka. Já nevím, jako moje historie na YouTube je stará jak lidstvo samo, jo. A mě vždycky bavilo něco tvořit. Já když jsem dostala svou první kameru nebo foťák, to mi bylo třeba jako 8, tak už jsem natáčela nějaký věci na zahradě. A že jsem jako skákala před tou kamerou, pak jsem to zpomalovala, byla jsem tím fascinovaná. A pak vlastně jsem si řekla, tak proč to nedávám na YouTube, a potom začaly ještě teprve vznikat YouTubeři, tak jsem i pak jako nějaký jako rádoby YouTuberský videa chtěla tvořit, ale to teda bylo strašný a díky bohu, že jsem to nikam nedávala. No, já nevím, já si popravdě neumím už život bez YouTube moc představit. Ačkoliv jako nejsem žádný velký YouTuber. Cokoliv se mi tak nějak stane, tak buď si řeknu, o tom natočím video, nebo si říkám, proč tady nemám vlogovací kameru zrovna. Že jako mě už to ani nejde odpojit ty dva světy od sebe. A není to zároveň nic, jako co beru jako povinnost. Prostě mě to fakt furt strašně baví. A jestli je něco, nějaká jako záliba nebo koníček, u čeho jsem vydržela v životě nejdýl, tak je to tohleto, prostě tvořit, natáčet, vydávat, editovat. Mě strašně baví, že se mi tady v tomhletom propojují všechny ty oblasti, které mě baví, že jsem jako vlastně technický člověk docela, takže to je jako ten edit. Potom i kreativní v tom, že mě baví vymýšlet náměty na videa nebo hezký záběry prostě do vlogu. A zároveň schopnost takhle něco předávat. To je jako někam vás posunout nebo Pane Bože, když vidím, že mi někdo napíše, že moje videa mu zlepšily den. To je prostě takovej dopamin, který si neumíte představit. Takže všechno tak nějak. Já fakt nevím, já prostě neumím nedělat YouTube, spíš si myslím teďko. A zároveň teda ještě druhá věc, mě fakt hrozně baví na to koukat. Třeba dřív jsem točila věci, které jsem doufala, že pak budou jako v trendech, ne v trendech jako tak, ale jakože takový ty věci, co točil každej a snažila jsem se působit, jako působí každej. A nebyla jsem to vůbec já a na ty videa teď se mi strašně špatně kouká. Ale od té doby, co si ten YouTube dělám vlastně tak, jaká jsem, že si myslím, že tam je vidět moje osobnost už konečně, tak pak ty videa miluju na ně koukat zpětně. Ne teda jako, že bych si pustila Q&A, to asi ne. Spíš vlogy, na vlogy miluju koukat. Jako jak z cestování, tak prostě z mých běžných dnů. Nebo teď, když se třeba kouknu přesně před rokem, my jsme se přestěhovali tady na ten byt. Takže já si prostě jen tak pustím video z našeho stěhování, protože jsou v tom ty emoce, které jsem měla, když jsem to natáčela. Že tak, já
prostě YouTube miluju. To je všechno k tomhle tomu Q&A. Já točím ty videa čím dál delší, takže doufám, že vám to nevadí. Mimochodem, nahrávám podcasty, pokud to nevíte, nevím, jestli jsem o tom mluvila někde tady na YouTube. Nahrávám podcasty, máte to když tak v popisku a tak, takže mě tam můžete sledovat, můžete mě sledovat i na Instagramu a na mém TikToku a všude. Mějte se krásně a uvidíme se zase příštím videu.